Tak mě se ta 50 první rozjížděla hodně dobře. Ale ta druhá strašně šíleně bolela. Já už ani nevím, co mám dělat v té druhé 50. Já nevím, jestli je to únavou nebo tak, ale nevím, co mám dělat, aby mě to nebolelo už. No já jsem se snažila držet ty Italky vedle mě, ale ta první 50, jsem vždycky udržím tu první 50, ale tu druhou prostě, já na to nemám sílu takovou jako oni, no. Nevím, co mám dělat, asi budu muset víc trénovat tu druhou 50, nějak. Fakt netuším. Já jsem tady na ty závody moc netrénovala a pokračuju v trénincích normálně Doria. Takže jsem spokojená tady s tím časem.